Čau lidi, já jsem Andy a dneska si ukážeme top 5 novinek v našem obchodě ve scooteringu. Tak jo, první věc, co jsem si tady vybrala, je tady ta nová scootering samolepka. Vypadá prostě jakože na dupaně, stojí 30 korun a je to novinka. Tak jo, jako další tady máme řídítka Striker, váží 872 gramů. A ta cena není vůbec špatná, takže určitě doporučuju. Jako třetí tady máme Trump koloběžky nové od Bluntu. Tak jako další tady máme od Jíčka gripy. Sice to není žádná novinka, ale máme všechny už doskladněné, dlouhé i krátké. A tak nakupujte. Tak jako poslední tady máme TSG helmu. Sice to není úplně novinka, ale je to jedna z novějších helem a za mě vypadá hodně dobře. Tak tohle by bylo pro tohle video všechno. 100% kupujte na scooteringu, kód RIDERS a čus!